nasrala 6 litru, ja prođuje, tjema na to! Kuma, nemajte, svojeno da ostao, Ford Focus na druge mište, na nezame jednu na mest, pa pođe na prvi kolari. Thank you.
souboj Fordu. Jo. A jo, vidím. Takže celé startup pole se nám srovná zase s IKRem aktuální lídr. Číslo 35 tým Varivary. Tam někdo už něco stáhne po zemi. Atakován ze strany Karpatku. Číslo 38 lídr Jadro Sanchez. No a probíhal to je překvapení pro Omega 2.0. Je to klasický německý klenot, který posil a velmi pohodlně. Na místě třetí, a to máme Otto Porza, číslo 8, Boom Brothers, a dále a dále. Můžeme to jít na čas na to, nedat odvíknout svoje motory, skladit prsty, skladit agregáty a samozřejmě se mi tažičku uvědět. To je v prvních kolech, která byla opravdu velmi zajímavá. Zajímavé na to své agregáty. To slyšíme všechny. To vybrali všechno v pořádku. Jo, že slyšíme všechny, že slyšíme i místní. Halo, ho. Koho? Viděl jsem ho. To hače! To by zabrklo, ale kam to chce to? Ty kráso. Musíme se tam nějak dolů, ne? Třeba s Bavkem má vylomený kolo? Nevím, asi jo. Že jo, má, má. On ho hrne pod sebou, aha. To mu přestal fundovat předem. To je na traktor. To mu přestal fundovat předem. Počkej. To mu přestal fungovat předem na tom žíku. Převody jo, že mu přestali fungovat. Musíš jít cvak a předem už nefunguje. Moc on cvakal jako či. Já jsem to slyšela, no. Takhle končí. Ale má pěknou tu kombinézu. Kokej. To ne. Ano, udělal jsme dobře, že jste tady zabili. Ale už jde míra. No jo, malý. Už jede druhej pomocník, jo?
A není to ten Opel? Ten má světlej kufr, není to ten Opel? Co to je? Tam byl celý světlej ten Opel. Ne? Nebyl právě, no. Ne, to je ten Passat. Passat? Jo, tak... Jo, jo, Passat. Jo, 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 jo. Tady jsem stejně... Zahel, živé vysílání. Ano. Jo, to si dávala ty... To jsem já. Ještě něco, Jorkíček, kávičku, když nechtěl, pořádku. Ještě chtěl někdo reprezentáčku, nebo tak snadčí pověděl. Ale jako jinak jde. Nezdár. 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 Rezervu, kluku, jo? Co? Nezdár. Nezdár. Rezervu. To víš? Čau. Čau. Sedím blbě? No, mě to nevadí, já vidím. Přišel si jeho chvíli, teď to jelo. Jo. Dělej, čekujeme už další dobu. Jak tady jste byli, jo? Tady no, jezdili. Tady trénuje. Tady trénuje. Jak si dám per et klub. Musel něco vychcelit. Akorát, se to jeho obrácení. Já si chodit, no. Čau, pánové. Stejný auto jako oni. A Jeep už taky dojel asi. Motahovka. Jo. Tomu tam zarachtalo už nejde předek. Fakt, ten nevyjede. No, jak je, tak popel dopředu, chtěl souvat, zarachtalo a předek nehrabalo. Pro něj nevím, kdo pro něj přijede. Tak vzadu, já jsem vás čekal. To má nějaký traktor. Co za... Vzadu. No, teď má chladič váji. Dělá motor. Ještě. Je hravě jenom zadek? Víš, že už uzal. Já si udělal pokus o rozdíl. Je to adrenalin ještě. Obou hledá hasící koule. Tu ještě hledaj, ne? Hasící koule. Tak umřeli safety car. Tady nemá nic jiného. Safety car ne. To je zase jí tamhle. Otahovka. Otahovka. Tady nemá nic jiného. Tamhle táhne, ne? Táhne to Passata. No, Passata, jo, to je pravda. No tam zarachtala. To cvaká, cvaká furt. Převodovka. Cvakla vepředu, ale pak udělal cvak. Cvaká převodovka, no. Tak na listě tedy, proč máme takovou programu, je, že počítám prasklapovou osa, takže... Bylo jsem u prasklá, díky. ...tak než odtáhne. A na máte někdo nějaký SUV, takovou Kodiaka, jak byste nám pomohli... Zase. Hezký start. Děkuji.
Hornet, je to jednoznačně, hele, ale za tebou je takový ten zelý španělský pičák. Trošku defenzívu, budeš muset tomu malinko přidat, máš dost výkonu. Právě nemám. Ale... On ti nerozumí, on tomu španělský. Ty vole, jak smrdí. To samo, že Jana? Aha. Je to Jana, ne? Jo, ty jsi taky ptali, no. Doufám, že nám nerozuměl nic. Konkurent, který tady bojuje o druhé místo, tváří se... To můžeme donést nějaký... To je naše. ...koncentrovat. To vidíme. Bojeme Díaz. Ale jede zachraňovat to sportér. Záchranka. Možná to je Simpson, je tady čtyřkola. No, mělo by to být. Mělo by to být. No. Je zapřenej o ten van. Ale kluci jedou. Tam je zapřenej. Diváci, jsem velice potěšený, že jste se zavřeli. Doufám, že zachováte se do ženského. Ale zde i polské mistrovství, které bylo i loňskou sezónu, bylo opravdu plně obsazeno a byl to víkend první zajímavý závod. To je na koule. Zajímavý závodů. Chtěli jste s ním až i pokecat? Jo, my jsme se tady tvoje už odtry od 11. No. No. Ahoj, Zido. To nikdo nečekal, že umře i odtahovka. Na tomto místě většině stojí starý maršál, Je to máme. Ty tak to vezměte na co? To není bombon. To je jméno? On tam vystoupil. Proč volval o tuštou na Fabia Terej? Já jsem jistě. Ale už jede další offroad. To je pořádná Amerika. Nebo čip, nebo velký turbo. No, to je dočka. Ale to asi, no, 3-4 kola odjeli. Asi 4 kola. No. Dočka. Teď se ukáže ta americká síla. No, umřela odtahovka. Co? Umřela i ta odtahovka, víš? Jo, oni jsou dvě mrtvoly tady, jo? Jo. Ježišmarja. Mě vypadla polosa, ne? To jsou na a kam jede tady, kam tam máte na druhé straně? Se musí otočit, ne? Já musí otočit. Budu stahovat dolů. Ovlou ruku nám musela přidat Amerika. Náš obtahový speciál s krásnou polosou. Počkáme jasně v závodě. Ahoj, pane. Kdyby tam ten dotej žluťásek. Tohle auto z jakého týmu? Jaká z vás je určitě znát po tom závodě? Třeba si dala pivo. Že to je vaší zásluhou, že jsi mě proště nejsi na soupeře. Ale proč jsi tak vzadu? Jo, já jsem vám vždycky čekal, tam předu strašná pila. To znamená, že vás jste dneska jel v jednu autě, v autě? To je pěkně, ale já ho tam nahoru, jsme se viděli, jak to tam. Podělá dobře. A to je klika na závod? To má váhu jednu.
Žitoce, Getkársa. To je taková vepředu, za vzdělé honky, a není kolbička. Stačí, pak už pojedu sám. No nevím, jestli s těma dokola mám do Bavora. Tohle. Kolo srovnal, tak dobrý. No jen asi bouchnul jenom tu, ne? Ne, je vylomený, je to vidět. Ty kráso. Ulomený kolečko. Jedním kolem. Jedním kolem může zatáčet. Už máte kouly? Co jsou raubíři? Takže to nevědu. Počkejte, až budeme nasičit. Děkujeme tomuto týmu. Jak tam pláje za ním. Chudák. Šestěla minula ta nižší divize, jak ztratili kouly. No. A co to je? Najděte si to na internetu, hasící koule. To hodí do ohně, on to bouchne a uhasí ten oheň. To rozkne z toho ten písek, ten prášek. My máme doma, no. Ta ujina něco dáhne, ne? A asi vejfuk. Poslední, to už to postahoval. Jak tě vidím, jak s tím máváš. Super káro, Marek Matyáš, zajde safety car do depa. A budeme moci závodit. Tým Very Very zatím na první místě s Fordem Focus. Už výkonem motoru. Na zády už visí Theodor Sanchez. To bude nějaká šikanáky, jo? Jo. Opa, Omega! Ohohohoho! Thank you.
vypadá to jak těsný souboj. Akorát Vary Vary drží druhou pozici. Je to takhle vyhovuje, já vidím. Čuješ si jako kráva, vej? S pažoutem. Mega je pěkná, no. Tak to táhne ten nárazník. To z něj padá, to je zase o prohružení gum, jako. Volvo haupná! Si hapsou na brzdu, aby se zastavila, ne? Zavřela. Nemůže to stavit. Tam někdo. Tam někdo. Tam někdo, tam. Tam něco, tam někde. Jo, tak to není to. Ale Neutralizován. Samozřejmě, otevřená boxová ulička, možná zem boxu. Tak dobrý. Jak nejde nebyl
To bleskně, jde mu to rychlejší, možná, že to má nahoře. To třeba půjde. Jo, chladí, jede. To nevíš, třeba to zabouchne. Jak to má?